takhle vlak, jestli pojede. Je docela po cestě. Tam jich bude, ty vole. Čipi, že tohle všichni umrou. Všichni, no, nikdo skáče, ale... ale bude tam dost týmu. Samozřejmě. Osm kýl asi, ne? Třeba. Oni už tam jsou, borci, vepřed. Já jsem tam první, teď za dvě. Má oni jen byli vepřed, vole, borci. Ale, piča. Já to nestíhám, vole. Děláš si za ně prdel. To fakt nestíhám. Jak to padá ta pičovina, vole. Smrdy na to, já jsem tam hodil zase ty rakety. To nepadá prostě na ten vlak pojíždící. Padá, padá, ale... No nepadá, vole, protože to se trklo do tím. Padne, vole, všecko piče. Já se mrckám, vole. Padlo to jako... Padlo to, ne? Padlo to, ne, v tom vlaku. Já jsem na ně namířil právě tu zase tu palbu, vole. Dopředu mi připadlo, jak kdyby to padlo zase na mě, jak se posunul ten vlak, vole. Tady jsi byl? Nebyl jsem, já jsem byl jenom s tebou v baráku, vole. Ten první mě vám střílel, já jsem vám zdechl, vole. Pěkně jsem, no, já jsem tam, já jsem skočil těsně zad, vole, já jsem prostě nemohl vyskočit na to. To hodně. Pojďte na vole. No, kolem mě tam kempili stejně jako, ale jako tam asi bychom je dali, já jsem měl infračervenou pušku, tak jako bych tě asi obstřílel, ale to je jedno. Hlavně, že jsme nezdechli za to, vole, tak si vole. Vždycky to umíme, vole. Počkej, si tam musím. UAV? Nikdo není kolem nás zase. To... Hele, auto. Teda ta. Jo. Tam má pláty. Když ho trfíš, aha. On je piči. Že piči, sorry. Já jsem vůbec neviděl. Jako viděl jsem, že jede, ale já jsem zrovna to... Tady jich je. No, no, jsou tam kousek, jo. No. Já nemám ani jeden plát, jo, abys viděl, jo? Aha. Tak to spíš zalez do baráku. Ne, můžeme všechno ani čekovat tady. To je jednou. Je tam, vidím ho. Na kopičku tam, jako bylo. Jo. Já už mám v hlavě. Jo, jsi schovaný, no? Jo, jsem za tým. Kopičku. Šel do lva víc. Pojď dozadu, pojď dozadu, pozor dozadu. Maminko! Máme jenom ostrovačka střílí. Asi jo, no, nevím. A myslím si, že půjdu na blízko. Jeden asi nejde vidět přes to. Přes to sklo. Vidím, jo. Vidíš ho? Nevidím. Ne? Jako byl hodně vysoko proti nám, ale... Sráč. Tam je vysoko, ne? A... Tam byli, no. No, no, to byli. A to je skála. Okay, scan for movement. Co mi tady? No, nevím, asi bych šel dozadu. Mají na toho krále možná. Dobrá. Takže pušovat ty blbečky nahoře asi nemá moc smysl. Ještě ten král je úplně nahoře asi. Mm-hmm.
No jako gousa je můžu jako, jakž tak překvapit, no ale... Mám to udělat. Jo, tak jenom. Jdu hned za tebou, jo. On je dolení, je tam ještě pod nás teda nalezle. Jo, on je. On je zalezlej dole, ale on není tady. No. Skočím radši. Teď bych si měl sjížděl. Počkej, nebo? Nejsou úplně na střeše nahoru. To možný, ale to bych je viděl, když to ne. Mi připadá, že je slyším na střeše. Mrtulníkem. Počkej, tu jich chvilku. Připadá, že tam fakt skáčou. No, asi jsou na vrchu. A tady nejde, ale vylezl nahoru. Ne, oni tam vyletěli vrtulníkem, no, to bylo čím, no. A museli skočit. Už jsme ho ztratili, ale už to splnilo. No, jsou tam. Nebo tak mi to přijde, když tak hlídej schody. Jo, já vím. Skáči dolů. Jo, skáči dolů. Jo, on mě viděl, já jeho. Je dole. Vrtulník letí už. Vrtulník. Skočil na vrch, za tebou, jeden. S ním to je helíný, vol. No, nevidím. Jo, jeden ještě nade mnou, ještě. Hajzl, vol. Ty vol, ten kamoš mu vylezl. Byl tady u mě. Asi nastřílí někdo jiný tady ještě. Pozor, odstřelují mě tady, jo. Vole, mě zachráníš normálně, ani možný. To byl dobrá komedie. Dobrý. Tady, to byly jako kdyby dva borci, protože já jsem ho zabil. No, ten, co byl nahoře. On jeden byl dole, ten... Pozor, někdo letí? Skáče. Nice. Je down. Takže jsem nahoře tam... Jak jsi říkal, že vyjel za mnou, tak jsem tam jenom au. Pozor, on střílí tam úplně z té protější budovy. Sluchátko, jak se z toho funguje. Tady máš plat, jeden. On je úplně na pravé straně, úplně ten zadní budovy. Jdem dolů. Já nemám moc srovačku. Já něco mám, ale jsem vzal, ale taková nic moc. Co jsme pokydili? Ty se pokydili, já ne, já jsem byl rád, že jsem tam poskakoval jak kretén. Půjdem sem. Dobrá. Jo, protože ten Boris byl nahoře. Tak skočil za mnou dolů jeden a druhý mě ten nahoře trefoval. A on skočil přímo za mnou, já jsem ho vyšnokl a mezi tím vylezl ten jeho kamarád za mnou na vrch a se střílil mě, ale ono se střílil ten druhý z protějška, ten co teď po nás střílel, víš? A zachráníme život. Takhle to bylo, víš? Takže já jsem nahoře měl vlastně toho borca. No, ten si tě obetěl. A já jsem mu dal insta, jo. Jakože... Já si nechápu, že vyšel... Že neměl kámoša a pak jsem zabil. A pak potom vyšel druhej. A toho jsem zabil taky. Dole. Jak tam ležel, tak toho jsem taky zabil. A taky šel insta. Že ten už neměl kámoša, no to, protože ležel vedle mě. Nebo on dorazil toho kámoša, ten borec s tou slípou, co po nás střílel zadu, víš jako. Ten co střílil, jak teď byl kamion nalevo. On jede pryč, dobrý. Máš když tak peníze, tak... Jo ty vole. Koupíme můžem drop? Se... Drop můžem koupit, no, jdu k tobě. Určitě. Pojď to hodit sem. Jo, počkej. To je na kraju. Čo, proč se mi to ptá ta pičovina, kurva? Hej, jako to se ptáš vždycky. No, asi jo. Na ty perky, jinak zbraně mám docela dobré.
No tak snad to padne tady. No, padne, ne? Trošku divně, ale padlo, vole. Tady je ostřelovačka. Ale. Nice. No jsem si kárku, no. No nějakou LV3 Tundra. Nějaká novinka tam byla. Aha. Nebo novinka. U mě. V inventáři. Je tady ostřelovačka. Akorát jsem neměl scope, protože ten základní scope je lepší jak všechno ostatní. Čiž mi to říkalo, že ten optic scope, že můžeš zamířit ještě jednou dál, vole, nemůžeš, vole. Ten, co mám já, vole, že můžeš zvětšit to. To máš možná stejný jak já, ale já si myslím, že to asi nejde. Hej. Máš, co tady je ze země, že jo? Tady není všecko na jedno brdo, vole. Vidím ten vrtulník. Docela hoří. Nejde na to? Tak nic, zkus, zkus. Vrací se, hej. Vrací se, nad náma. Dostal zásah, no jeden. To je těžký trefit. Je, no. Aby šel blíž tady té stěně a když tak to odstřeloval. No, ta tečka. Já vidím to před náma červená. Nikde. Se to tam blbě vykreslil teď. Tady? Okay, já jdem ještě o jeden. Jo, tady rovnič. Jo. Nějaký blá, blá, ty. Jo, tam. Tam je to furt to značené. Je tam furt, běhá tam někdo? Jo, vidím ho. Kočili asi dolů, jo. Je tam někam, možná napravo. Ano. Dávám claim na skvělý, jo? Jo, jo. Tam hodím. Mám tady C4, ještě C4 tady mám na stěně hozenou, jo, aj. Pojď, já jsem hodil do dveří, jsem hodil minu. Jedou? Podle mě dostal. Musel to stočit doleva. Tě dostal dost, si myslím. Oni to jsou ty, co nás hantijou. Jo, jsou hodně na blízko, no. Tady dole. Bang. To stalo něco? Bouchl? Na skry, noklí. Ještě jeden. Já vím, že ještě jeden. Už jde. Kaš. A kousta. Venku není, zatím. Podle mě vevnitř. Já jsem zadek, jsem jak kdyby. Jsou pod schodama, momentálně. Vidím ho. Jo. Je tam schovaný. Já půjde na vodu. Já ty zadal. Vletěl jsem na něj hned. Přijel hodně náboj do tebe, víš, mi připadlo. Co má za snipu on? Ček, to tady... Co tam kurva. Máš? Jak se zjistí ten radar? Aj. Nemá pláty. Aj, co? Nemá ani pláty. Tady je ten hatch. Já mám jako tactical z toho. Z toho minula. Jdeme asi, ne? Zóna nám valí. Tak jdeme. Ještě tak vezmeme jejich auto a jedem. I když nemusím ani. Dobře. Je docela rozstřílené to jich. Run, get to the zone.
cítím teda, že nechytl moji minu. Já nevím. Možná ho chytl. Možná viděl, odstřelil třeba, je, víš, ale můj claim chytl. Tvůj claim chytl, no, to jo. A já jsem dal minu hnedka, víš. On když to dáš, musím dal napadnout. Na dveře. Ale oni možná nešli dveřma, ale nešli oknem, no. Kde to bylo? Co na té druhé budově? Na tom parkovišti, jak je tady vedla. Teď bych šel spodem normálně. Jsme si měli koupit něco u obchodu, vole. Mám bez peněz, mohli jsme si koupit náboje a fajtí, vole. Měli koupit to. Ty dřepli. Na radaru nic nevidím. Byli nahoře? Byla tam tečka, no. Tady nahoře. Tady je mrtvola. Zanom asi taky byl někdo, vole. Jakože toto, jakože tady taky je nějaká puška. Koupím UAV. Koupím UAV, ano, ano. Co napravo, na té budově někde, vole. Oni se přesunul asi. Oni jsou nahoře, jo, takže... bys nedostal nějak ze zad. Kde jsi šli, teď? Jsem tady kousek jenom. Jak si vyhlídí ty pláty. Já nevidím, vole. Tady jo. Tady. Jo, tady 20 metrů. Je tam. No. Jsou na prše. Počkej, já vyhodím ty první ty pláty, jo. Pojď si to vzít tady. Ty pláty si dej tady. Má nestřílej jinak. Padneš. Půjď to běhám. Nemá pláty jeden. Druhý víc pravo. Já bych šel, Maja bych šel dolů. To má smysl. Oni si popověli. Na bok, víš, do pravýho boku, já už se nemám pláty. Něco kolem nás jede ještě, vole. Já se posunu, jo, Griffe? Střílí po mně. Nebo na něho. Tady dole je. Dva to. Ty jsem viděl týpka. Dva to. Jeden nemám pár. Jeden je nok. Dole. Dole, to jsou dole. Dobrý. Jaký čecháček. Šel jsem jenom píčo, vole. Nemáš plát navíc? Mám jich. Arka. To byli oni ti, co nás sejmuli? Přijeli ze střechy? Ne, ti jsou tam pořád. To byli jinačí úplně. Tak rychle by se nedokázali přesunout. Přijeme je do toho skladiště. Jdeme. Tak dále. Našel jsem bednu s plátem, dalš. Tak ho vyhodíš, já mám jenom jednu. Ano, ano, vyhodím ho tady. Píča. Píča ode mě, já jsem vzal díky tomu, vole, že jsem to, ne? Jsem se nemohl držet moc spolu, ne? Jsou tam pořád nahoře. Píča, vole, jsou pořád. Jakou camp místnost by to chtělo víc? To tam je? Já mám maska. Je tam maska? Mám. Já mám taky masku. Ne, já jsem neměl. To jsme v zóně, vole, my nemusíme utíkat, my musíme najít nějaký barák spíš, vole. Pojďme. Pojďme tam? Se radši přesouvat nějak.
A jo, počkej, to je malá zóna, hodně malá zóna. Malá zóna, že právě ti říkám, vole. Jsme v zóně, vole. Auto, vole. Když záleží třeba, budu si říkat, tam nejdem, to jsou magoři, vole. Nebo taky, vole, jdeme po mě. Nevím, jako. Byť téma. Jenom play. Dostal já jsem hlavu hned, víš. Dostal hlavu hned. Jo, jo. Přes tebe, ale dostal. Provedí, však to je dobře. Nikoho dalšího nevidím zatím. Bude zóna. 26 sekund, vole. Pojďme jsme tady. Na kraj. Vlevo, jo? Já jsem jenom pobral něco. Jo, jo, já jsem neviděl, ne. Já nevím kam, jako tady jelo to auto zase, vole. To je moc velký. Tady jenom mají zaběhni doprava. Tady doprava. Jedna. Pojď první. Já zabiju. Já to nikoho nevidím. Jo, to je dobrý. Myslím, že jsme chtěli dál víc. Ten král má ještě 58 vteřin, vole. Bomba, vole. Píče by mě mrdlo z toho, vole. Jsi takovej čurák, vole. To tady, u dropu. To tady doleva, se mnou. Jsou skovaní. Jde mi na play. Hážu tam nad, ne. To tam budou dobrý. To neublíží. Dávám platy, jo. Mám jeden zádek jedno, ale jo. Kolik ještě? 60 sekund a nebudem vidět už. Lidi, 6 lidí a snama, 4 nebo, jak se no, to počítá? No 4 snama, proti nám 4, 2 týmy, asi. Takže jedni jsou tam někde vzadu úplně, tady. Nepůjdem zleva, nepůjdem takhle prostředkem, nebo nepůjdem radši z druhé strany. Půjdem zleva, pojďme zleva. Máme 17 sekund, ale. Jo, dobrý, tady se teda přejít. Pod most. Víče, tady je to takový opan, vole, že nahoře auto zaparkované. Jo, však tam byli porci. Jak jdu záda, jo? Dívej se na záda, jestli dívám tady doleva. Ty zařvu hned, kdyby jsi měl dělat dozadu. Dva mají ghosta a dva jsou normálně. Čupíš aspoň? Čupím. No dobrý, dobrý, já taky čupím. Jenom aby si tě neviděli hned, když vletí ona třeba dozadu. Zahra asi čistý budou, jak to vypadá. Ty bych nepoužíval ostrovačku, no? Já použiju ostrovačku, dobrá. Na blízko jdem. Tři lidi sám. Já chci jít od sebe trochu. Vidím já u toho auta. Ano. Ne, počkej. Toho nevidím. Tam je, jeden. Mě vytáhní ostřelovačko, zkusím se jim moc. Jo, vidím mu hlavu, no. Ale... Jenoklej. Okay, nice. Downu jsem jednoho. Tady jo. Zašutrem je tam.
Jeden tým. Tam je, tam. Ta šutr nemá pláty. Neví kam autes. Je dole? Je dole. Kde jsi pro nás vrtulník? Babi vás porazili, vy noobové.